jsem už pustil videa a dneska jsem dneska zase vlog. Omlouvám se, že tady není Martinka, že natáčím sama, protože ona je nemocná a já jsem taky nemocná. Takže jsem dneska byla ve škole, ona ne. Takže tak. Takže tento týden, takže ona tady nebude, ale možná doufám, že přijde. Takže jsme rádi, že nám dáváte zavínutí. Ty ne, že my nechceme jenom přes zavínutí, když chceme i lajky. Takže tak. Já jsem myslela, že by prostě, hej, když třeba nějaká prdel, tak když se prostě smějeme něčemu a prostě to se baví. Musíme mít videa zábavnější, než jako smutný, že bude se mračit a tak. Chceme být veselý. Chytru pro aktovku a právě omlouvám se, že natáčím dneska u knihony, protože nemám čas, až natočím video teďka tady toto, tak se stříhám dom, půjdu dom a stříhám doma, takže tak. Protože nemám čas a musím ještě já tu někde si svou laptopku a někam půjdu. Jo. Asi půjdu na to příště. Nebo prostě někam. Takže tak. Dneska mám laptopku, ale já už nebudu mluvat. Takže tak. Někdo nám napsal, že uděláme deska na Denise Kubíka, takže možná asi bude. Pokud je to Martinka, to bude chtít, že ona to ani neví. Takže tak. A prostě jsem byla ráda, když jste nám dali 200 000 lajků. A tak nás prostě jak pozbudí teda, když tam jako ty hodně komentáře, tak nás to pozbudí a tak. A třeba máme na příští třeba nějaký další jiný video, třeba nějaký věc, třeba předměvám a tam třeba natočíme nějaký třeba challenge nebo něco nebo tak. Takže prostě tak. Tak. My chceme víc točit vlogy, protože třeba Minecraft nebo tak, ale někdy jindy, třeba nevím, půl roku nebo kdy. Tak se točíme něco jiného, třeba nějakou hru, abyste mohli taky na nás koukat. Takže tak. To podíváme, jestli se to natáčí. Tak, počkejte. Yes, natáčí se to. Já jsem sama. Kdo má tady tuto mikinu a i moje kamarádka a i tato Martinka. Každý nám říká, že vypadáme jak sestry. Nebo jak dvojčata. Já jak musím takhle chodit, protože tady mě koukají všichni na dementor. Ale samozřejmě asi nevíš, že jsme youtuberky. Takže tak. No prostě. Jak jsem to říkala o těch lajků, tak my nechceme samý lajk, samý komentář, taky chceme lajk, odběr, komentář a sdílení. Ne, že jenom třeba zhlídnutí a třeba jeden komentář. Třeba tam dejte 50 komentářů. Třeba nám bude stačit, když nám dáte 100 lajků. Ano. A odběratelů bychom prostě chtěli odběratelé bychom chtěli třeba asi 20, 10, 30. Takže tak. Dneska jsme byli ve škole. Jsme se učili zase. Jsme dneska zase měli matematiku. Tak matematika je počítač. Čeká nějaký pes. A prostě
víte, jak jsem vám říkala, nebo já jsem říkala, že já mám kuka. Tak Martika má taky kuka. A možná můžete znát, vy ho znáte, bez tak, jo, vy ho znáte. Já vám nebudu říkat, aby se to k němu nedostala nějak, on to vám ví, že oni spolu chodili, ale chci to teďka nějak říkat tady. Až mi to dovolí Martinka, až mi to někdy, až to tady můžu říct potom. Ale já taky vám nebudu říkat o něm kukovi, vím, že to není nevhodné a nechci prostě to říkat. Jo, takže hlavně dejte nám like a dejte nám like odběr. Děkuju. A prostě, že zítra další video vyjde. Takže tak. Vyjde nový video. Zítra vyjde nový video. Takže dneska bude video, zítra bude video, ve středu, ve čtvrtek a v pátek možná. Pokud se mi bude chtít. Víte, kdo to... No, až budu mluvit tu písničku, až budu mi dávat tu písničku. Tak musí to kamarádka točit. Aby jsme tam měli nějaký hip-hop. To je zase tady. Je to strašně dobrý, já už jsem tady cvičela, ale bojí mě. Jsem šla sem, protože nechce být na náměstí a tak dneska se bude, nevím, na super video. Ano. Mě prostě baví. Mě to prostě baví, takhle si natáčet. My jsme se totiž rozhodovali tím, že jsem říkala, že budu sama natáčet. Ale potom to nějak se změnilo a jsme se prostě domluvili s Martinkou, že budeme natáčet spolu. Takže tak. A až jednou přespěvujeme na pince, Martinky teda, tak natočíme u ní doma. A jako venku někde. A to možná jako tam nebudete vidět, protože pořád jsme jenom tady. A zatím to ještě musíme se domluvit teda fakt, že se to přespíme, aby jsme tady natočili nějaký to video. A já si budu pořizovat notebook, takže myslím, že budu asi ty videa stříhat toho. No, takže tak. Já se podívám, kolik to mám minut. Má to 8 minut. Kolik já minut, ale prostě za chvilku půjdu a je strašná zima, takže já za chvilku půjdu, až to dotočím, tak zrovna půjdu dom a musím si udělat věci a už jdu. Půjdeme pomalu, klidu a prostě víte, někdo nám napsal do komentářů, že máme natočit sam, jedna, jakože sama, jakože máme třeba já sama, anebo někdy jako Martinka, takže jako třeba, až tady bude Martinka, tak já natočím jedno video a potom, jakože ona bude, třeba ona bude čekat u knihovny a já půjdu někam pryč, no a potom to bude, že já půjdu pryč a jakože já budu knihovny a potom ona bude. Takže tak. To je ale nevíme ještě kdy. Já budu s tím kamerou mít takhle. Ale to. Takže tady chodí ze škola tady. Že škola, tak tady chodí dětka, když nechce natáčet. Tak já počkám tady. To tak pomalý. Tak já se dám kameru nahoru. Ať se to úplně vidět. Já se za to nestydím, prosím vás. Já chápu, že jsem youtuberka. Normálně, já jsem na ty vládě už jaký jsem. Tak normálně jsem slyšela, že prej, že bude nějaký youtuberý, takže bychom šli na ten
To si jako si říkám já, ale ještě jsme se nedohodli s Martinkou, jestli to pak bude. Jakože nám je teprve 11 a jako kdyby jsme jako, že vlakem bychom museli jet, takže jsou tady strašní rámusy, takže já vlastně nahlas mluvím. Takže u nás doma budeme natáčet zrovna. Jo, někdy. Ale teď, co mám ráda, tak je to natáčení venku. Jo, je to málo spadlo, počkejte, já to upravím. Dobrý. Už to padá.